Ekonomika a management zkoumá to, jak ten svět vlastně funguje, jak se třeba lidi rozhodujou, jak by se firmy měly rozhodovat. Zkoumá to různé peníze, služby, výrobky. Když bych teďka vystudoval, tak určitě můžu být na nějaký vedoucí pozici. Záleží hodně, jakou praxi má člověk během toho studia, podle toho v rámci té hierarchie té firmy bude zařazený. A může třeba začít i nějaké svoje podnikání, nebo někomu jinému třeba založí nějaký startup a tak. Nejvíc, co mě asi ovlivnilo, tak byl předmět daně, jelikož jsem se tam naučil podávat daňový přiznání a zároveň i určitý jako věci, jak si od těch daní trochu ulevit. Když jsem vlastně šel na ekonomiku a management, tak jsem se hodně lidí bál, byl jsem takový klasický introvert, moc přátel jsem neměl a za ty 3 roky právě díky i té škole a díky soft skills jsem se hodně naučil a trošku z toho introverta se stal i takový jako extrovert. Při škole pracuju, mám svoji vlastní firmu, to znamená, že si můžu určovat kdy, jak, kde chci být. Konzultuju lidem a firmám majetek, starám se jim vlastně o peníze. Soft skills jsou pro mě důležitý tím, protože ovlivňují to, jak dokážem navazovat vztahy, jak se v těch vztazích dokážem cítit, jak třeba lidi motivovat a aby se i ty lidi jako cítili dobře. Moje životní filozofie je nikdy se nespokojit s průměrem. Proto nesedím doma na zadku, ale dělám spoustu aktivit mimo. Ať už je to scouting, sport, cvičení, studuju vysokou školu, pracuju, zároveň se i zajímám o dění kolem sebe, třeba i na VŠHT a doufám, že se mi to podaří. Moje činnost ve skautu je teďka vlastně přes 10 let, kdy moje role tam je hlavně starat se o mladší skauty, předávat jim své zkušenosti, znalosti i dovednosti, starat se o ně, aby měli v tom životě i nějakou srandu a vyrostli z nich prostě mladí superborci. Dobře, 3 tečky, hele, SOS, 3 tečky, 3 čárky, 3 tečky. V životě se snažím žít podle takového mota, žít tak, aby člověk nepotřeboval dovolenou, což pro mě znamená to dělat věci, které mu dávají smysl, baví ho, naplňují ho a moc ho neštvou.